Takže ahoj, já vás vítám u dnešního let's play našich Fidget. Týden nebyl, protože jsem měl počítač v servisu. Teď už mám zpátky, nebo notebook v servisu, už mám zpátky a můžeme mít natáčet. Začínáme na S12, kdy máme našeho 43 nebo 38. Pak nějak jsem nepostoupil, protože to by bylo jsem měl rozbitej. Tak jsem koukal, že tady nic má, tak jsem aspoň vidím to. Aspoň něco, když nic a půjdeme, vypadáme tam noc, prosím. Toho jsme nedali. Dáme nějaký quest. Dneska jenom 3 sety. Ty hlavnější. Jinak ani ne. Jo. Mám všechno, taky všechno, tady chci chodit bar. Ne, tak ne. Jo, fakt jsem tady nebyl. Chci chodit bar jsem oh my god. 361 hubička. No, to si potom koupím. Jdem do podmění. Už jsem pamatujeme. Jaj, tak toho dáme. Si koupím do zbraně sílu. A toho dáme. Dneska fakt kratší. Nemuselo by se vám to tak dlouho tak dlouho, jako by neviděli. Takže, něco to nedáme, kromě tohohle. Jo, tady ty boty mi padly z záchoda, jsem plachoval. To jsem neudělal video, to se fakt omlouvám. Jsem byl tak naplatý, že jsem měl... No, jsem byl na jiném počítači, kámoš. Tam hyperkám neměl. A tady máme cychovní varty, si koupil. Jsem se asi nepřihlásil. Jsem byl... Jsem měl počítač. No, uvidíme. A ty bychom mohli dát. A to přeskočím. Pane bože. No tak jsem se přihlásil. Já vím, že to prohráli trochu. Žádný var, žádný ne. Dobře, jsem se koukal. Prosím, to chutná něco takový. Krutý gremlin, je to tak prosím, ne, tady jsme dáme, jej. No tak to by z dnešního, nebo ještě se dáme na rynku. Ale ne. Když se vybírám, tak jo, jsem. To se vyčká. No, další máš. No, takže já končím, nebo ne, já tenhle díl uzavírám za ještě se já vidíte jako spafání. Tak. Takže já tady ten díl končím, takže čus.